Šikovnost, odvaha a nadšení. To vše stálo na začátku naší cesty. V tomto oboru je potřeba stále držet krok s dobou a věnovat pozornost i těm nejmenším detailům. Ocel, hliník a měď nebo pryže, lepenky a plasty. Umíme pracovat s širokou paletou materiálů. Vznikají u nás tak výrobky pro všechny průmyslové obory. Moderní technologie kombinujeme s precizní ruční prací a přidáváme bohaté zkušenosti našeho týmu. To vše nám umožňuje reprezentovat českou šikovnost a vytvářet produkty prémiové kvality. A kvalita, ta v našem příběhu hraje hlavní roli. Naše firma je ale především o lidech. O tom, co nás již od začátku spojuje. Touha rozvíjet se a posouvat věci kupředu. V tomto směru se držíme stále stejných hodnot, od založení firmy až po současnost. Kalina Industries, průmyslová výroba s rodinným přístupem.